왔습니다. Čau, jak je? Dneska si budem spolu hrát. Ne, okej, lidi, tohle je fakt retardovaný. Vítejte lidi dneska u dalšího videjka. Dneska se lidi společně zahrajeme tu nejlepší Squid Game hru na mobil. Fakt jako poslední dobou mi přijde, že Squid Game úplně totálně dělají všude. Takže já toho právě hezky využiju. A budu dneska pobíhat jako dement takhle prostě doma před nějakou tohletou obří panenkou. Jako for real, tohle je fakt jako divný filter, teda co si budem? Já doufám, že se lidi na toto videjko těšíte, pokud samozřejmě jo, hoďte na samozřejmě like. Naspamujte nám prostě ty lajky, jak chápeme se. A samozřejmě lidi budu moc rád, když hodíte follow na můj Instagram, máte když tak popisku videjka, anebo vám tady snad třeba vyjel. Takže mrkněte na něj a jdeme se pustit do hry. A máme to lidi tady, tohle je Squid Game Challenge, pokud si to dobře pamatuju. A jde v podstatě o to, že tady by měly být úplně kompletně všechny challenge, které můžete mít právě ve Squid Gameu. Nebo prostě v češtině hra na oliheň, ale hra na oliheň mi přijde úplně totálně retardovaný název. Pustíme se do toho, hned tady na začátek si myslím na 100%, že budeme muset prostě vyhrát proti tomuhle tomu týpkovi, takže to musíme trefit nějak teda jako do prostředka, nebo počkej, schválně, co se stane, když to trefíme nějak a co se schválně stane, jo? Hele, já jsem to hned dal na začátek, kámo, to si děláš ze mě legraci. A jako nechci nic říkat, ale teda jako je taky trošku divný, že tady v této hře nemáme žádný zvuky. No a bohužel v této hře asi vědě fakt žádný zvuky nebudou, ale nicméně udělali jsme teda první challenge a dostali jsme se do téhletý challenge. Máme teda konečně vstup do hry na oliheň, což je fakt ten nejdivnější název, kámo, co může být. Tato hra byla asi největší parodie, která se jako co vůbec jako mohlo být, ale nicméně ta teďko, hele, já musím jít popojet dopředu. Počkej, já mám zahybat, počkej, WTF, anebo si mám dávat pozor na to jako... Jak jako jedeme, nebo jak to mám jako chápat? Počkej, teďko narazíme. Já jsem narazil a najednou mi to tam hodilo, že prostě failed, kámo. A jak mám sakra reálně to udělat, když se ta hra lagovala jak hovado. Takže počkej, hold to drive, jo, tak já budu držet, chválně nebudu s tím vůbec, jo, hejbat, takže skvělý. Já už asi chápu, co je vlastně tohoto za mini hru, my vlastně jedeme na ten ostrov, že jo, oni nás tu chvíli vlastně unášej. Mně tohle to vlastně vůbec jako nedošlo, co tohle vlastně za mini hru, ale jako já se nedostanu asi nikam dál, protože kámo, já jako furt budu asi neustále narážet, takže jako jsme asi v řetí ani na ten ostrov nedojedem. Takže pojď kámo, hele, já teda pozastavím a pak teda teďko musím stát na pozor, že zprava pojede auto a teďko jo, dostal jsem se dál, skvělý. Tak tady máme teda další křižovatku, kde teda fakt si musím dávat teda pozor, odkud to teda jako furt neustále teda pojede a jedeme dál. Skvělý, takže asi nejspíš vždycky musím počkat na to, než nějaký ty auta teda jako projedou a pak teda mám vždycky jako, volnou cestu, no. A je docela zajímavý, že to auto teda v tom autě nikdo nebyl. Kámo, tak to bude větší ještě challenge pro mě, než ty jenom má doposlat tam ty challenge, co jsme vždycky hrávali v Robloxu, tohle je pepe šílený, hele, takže super, teďko už můžu jít dál, tady už jsem to vychytal už minule, tady se teda zastavíme. A počkáme, až projedou takový ty dvě malý autíčka, ano, super, jedeme dál. Počkám si teda, než ho to teda dojede, protože ono je možný, že pak už teda jako žádný auta vždycky jako nepojedou, jo. Vidíte sami, že jo, vždycky, když to všechno odjede, tak oni jako pak už prostě jako nejedou, jo, což je fakt super. Dobrý, vypadá to, že teďko už můžu jít taky dál, takže jedeme dál. Hele, pozor, počkej, my teprve jedeme tady pro toho našeho panáčka, my ho teprve jako tady nabíráme, nabrali jsme ho a jedem, jo, jdeme odvést hezky na ostrov a můžeme pokračovat dál. Hej, pak jsem rádně zvědavý, počkej, hold to God, ježišmarja, já musím i zaplynovat tam, to si ze mě děláš legraci, ne? Dobře, takže potřebujeme, aby teda jako nikdo samozřejmě, nikdo z nich, co jsme jako je nabrali, tak aby nevěděli, co se tam teda jako děje, nebo kde to vlastně je. No a mělo by to být v pohodě, samozřejmě máme tady další jako pokračování té minihry, asi nejspíš, že máme teda jako někam zase jet, takže si asi mám teda dávat zase pozor na tu dopravu, i když tady teda v tuhletu chvíli teda, oh. Žádný auta nebyly a my jsme dojeli krásně k tomu konvoji, paráda! Co tady bude další minihra? Oh, dobře, takže my jsme se teda konečně dostali právě do toho Squid Gameu, že jo, chápem se, já furt chci vždycky říct, že do té hry na oliheň, ale je to retardovaný název. Tady máme teda rovnou hozený to, že máme teda dát jakože den jedna a stále teda je 456 účastníků, i když tohoto teda mě nepřijde, že by bylo 456 lidí, ale tak jako prostě v rámci toho, aby to vypadalo jakože jako ten seriál, tak jako to chápu. Dobrá, první hra samozřejmě je Red Light, Green Light, máme tentokrát na to jenom 30 sekund,
v tom filmu na tom měli snad minutu, nebo já nevím, možná díl, já nevím, no v tom seriálu, sorry. A máme teda hold the run, jasně, máme teda držet a kámo, to se zaslaguje jak hovado. Dobrý, hele, v pohodě, pojďme teda dál, červená, dobrý, už je jednou zabila, dobře, pojďme, vydrž, tak, musíš se tam rychle dostat, ještě 19 sekund, stůj, pojď, dělej, červená, ještě do, to si jak srandu. Jako vážně mi tam rovnou dával i do toho, do té spalovny a prostě vědí, že já prostě sem chcípnu, jo, ježiš, to je šílený. Pojďme to teda zkusit ještě po druhé, musíme si teda dávat pozor na to, kde je teda ta červená. Jak tak koukám, tak oni jako hodně často ještě, když je ta červená, tak jako, super, tak oni ještě jako běžej, ale ježiš má, teď typu, jak je to načtená ta animace, tak je to bude šílený, jak mě dávají prostě do toho, do té spalovny. Kurňa, to je dobrý, to se mi líbí. Dopředí se všeho dobrýho i zlýho, jak se říká, tentokrát teda fakt budu si dávat pozor na to, abych jako teda jako mě neviděla, jo, protože to fakt jako nechceš. Červená, dobrý, stůj. Protože si všimněte, že ona je dávno už červená a oni stejně furt neustále teda jako běhají, jo, takže je to docela jako vtipný, no, hele. Jsem tam, yes! Tentokrát jsem to stihnul, ne jako minule, hned na začátku. A teď si můžete všimnout, že teda už nějaký ty vony tam teda jako naházely, což je docela zajímavý. Teda musím říct, že docela dost těch vonů, teda oproti tomu, jak je to v tom seriálu, ale dobře, no, tak dáme get less, koukám, že 320, počkej, cože, 32 miliard už tam je? Ne, 321 miliard, kámo, nebo možná ještě víc? Co to kurňa, jak to, že tam je tolik peněz, když tady ještě stále 201 lidí zbývá? A je docela taky vtipný, že zbývá 201 lidí, což je myslím, že úplně stejný počet, jako byl právě v tom seriálu, nebylo to tak? Já teďko fakt nevím, mám se, že jo. Tak či tak lidi, pokračujeme samozřejmě dál, jdeme do druhého dne a půjdeme teda na druhou minihru, což tentokrát by mělo být teda samozřejmě to s tou, jo počkej, my ještě budeme hlasovat o tom, jestli teda půjdeme odsud pryč nebo ne. Ono to je fakt udělaný přesně podle toho seriálu, kámo, takže chceme pokračovat, ano, nebo ne? Jo, já chci pokračovat, dávám, že ano, chci pokračovat, takže super, 101, máme to a pokračujeme dál. For real by mě zajímalo, co by se stalo, kdybych dal X-ko a jestli by to fakt jako pro mě skončil, nebo nevím, hodně by mě to zajímalo. Tak či tak, my jsme se teda dostali do lokace, kde, počkej, co je tohoto, počkej, to mám teďko já tady jakoby. Oh, počkejte, že já jsem teďko ta ženská, ta panenka, která vlastně zabíjí nějaký ty další, jako ty lidi, kteří se jako hnou, že jo? Tak to je mega hustý! Kámo, to jsem nevěděl, že můžu být takhle ta panenka v této hře, to je mega! Ok, to se taky hejbla, nazdar. Má, viděl vám prachy tím, to je hustý. Hele, 4 sekundy ještě, jo? Takže podle mě ty všichni jako zbývající, tak prostě už to nestíhají, takže jste mrtví, boha, a mám to vyřešený. Aká teda, nevím, co to bylo za minihru, ale jo, jako, bylo to fajn, co si budem. Tak a teďko si teda budeme vybírat samozřejmě tvar, který budeme teda vykrajovat právě z těch cookiesů, takže dáme si teda tenhle ten krásný trojuhelník, protože to mně přijde, že asi jako to nejlepší, co může být, to nejjednodušší, kámo. Vypadá to, že jako stačí, když budu prostě, počkej, co se děje? Jo, dobrý, tohoto jsem odkliknul, dobrý. Kámo, počkej, takže pojď, dej to tady tudy, ano, hele, ta stabilita, na to si musím dát pozor, protože kámo, 11 sekund už mám jenom. To si děláš legraci, ne? Rychle, odklikni to, no, super, kámo, 6 sekund! To nedám, to nestíhám! Dělej, ne! On mě zabije! Super, no, tak znova jsem zase tady krásně v krematoriu a zase mě tady zapalujou. Pojďme to teda vyzkoušet úplně kompletně znova, zase dáme si teda ten trojuhelník, protože ten trojuhelník mě fakt přišel opět totálně jednodušší, ale máme fakt tady na to hrozně málo času, na to, abychom to stihli, takže já jsem předtím jako vůbec jako třeba nevěděl, jak jako kolik času tam na to jako do toho bude, takže jako teď už by to mělo být teda snad v pohodě, tu stabilitu teda si budu kontrolovat, je to zatím v pohodě, ještě 14 sekund máme, jo, zatím jsme na tom teda jako daleko líp než předtím, takže rychle, 8 sekund, kámo, to musíš dát, já ti věřím, dělej, odklikni to, tak, to, rychle, odcvakni to a mám to, yes, kámo, nejvíc pro prostě, nejvíc na pohodu jsem si to dal, čuž na to, kámo, těch peněz zase. Kolik tam sakra přibylo prachu, tepe šílený oproti tomu, co bylo v tom seriálu, kámo. Už jenom 113 lidí, ty krása, zase se to teda o polovinu teda skoro snížilo, takže pojďme se mrknout na další minihru. Tap to power up. OK, takže tentokrát máme teda tu přetahovanou a musíme se prostě, ježišma, kámo, já to musím teda úplně takhle totálně zpřetahovat, prostě, hej, úplně nejvíc bicáky tady prostě teďko musím, kámo, úplně totálně zatnout a musíme to dát, kámo, dělej, honem.
Má, hele, jedna holka už je venku, hele, už jsou všichni venku a... Woo, padáme dolů, nice. Ne, úplně na pohodu, kámo, nejvíc jsem si to teďko zandal, teda musím říct. Už jenom 87 lidí. Já jsem fakt zvědavej, co teďko bude teda, ježišmá, ne, kuličky, kámo, čtvrtý den a máme tady kuličky, takže pojďme do toho se mrknout a, dobře, tak dal jsem to teda hned na první hit. To si nějak srandu, že hned toho druhého zabil, cože? Tak to byla ta nejvíc jednoduchá hra, co jsem kdy ever hrál, ty krása, to jsem fakt nečekal. Pátý den, co tady bude mít, počkejte, další ještě jedno a to samý zase, takže znova musíme teda hrát kuličky a tentokrát asi teda musíme teda jako, počkej, jak to mám říct, jakože budu riskovat tři kuličky a dáme tam třeba od. OK, vyhrál jsem, takže on by měl dát teda tři kuličky, jo, takže dáme taky znova tři kuličky. Kam zase jsem vyhrál, jo, to si děláš legraci, ne, já musím prostě získat právě 20 těch. Dáme třeba takhle dvě, jo, tentokrát, dáme od. Zase jsem vyhrál, kámo, WTF, jak to, že mi to po tý jedný vždycky furt neustále dává, dáme si tam dvě, zase jsem to vyhrál, kámo, už jenom jednu kuličku, kámo, jednu, prosím, dám tam jenom jednu, jo, s jednou budu riskovat, dáme od zase, co se děje, kámo, jak jsem totálně vyhrál a ten dědula prostě instantně umřel. Už nám teda zbývá jenom 37 lidí, na to, že jenom 37 lidí, tak zase teda na jednu stranu mě přijde, že tady je úplně hromada, takže tohoto fakt není 37 lidí, kámo. Máme teda pátý den a teď si máme teda vybrat nějaký to číslo, já bych si spíš teda vybral pětku, přece jenom aspoň teda půjdu jako mezi posledníma, prostě jako v seriálu, kámo. Tak, nejdřív půjde jeden, jasně, teď to teda vidíme, ale mi to teď přijde, že to je to, je to černý, tak... Ano, tam se to černý, tak tam prostě skákat nesmíš, no. Prostě půjdeš rovně a pak sem a sem. Prostě, hej, oni jsou úplně mimo. Já třeba úplně to totálně vidím. Já jsem úplně jak ten týpek, jak ten tam říkal, že je sklář a že vlastně úplně ví, že jo. Takže hele, teď si máme vybrat. Hele, right, jasně, right, left, right. A jsem tam, easy, kámo. Nejvíc, nejlehčí skákání po skle. Prostě, co si můžeš víc přát? Tak teďko by mě fakt reálně zajímalo, kámo, už jsou fakt jenom poslední dva tý lidi, proč jich je tam tolik teda? Nevadí, hele, den šestý, jdeme si zahrát lidi teďko hru na oliheň, protože to je ta finálová minihra, takže pojďme se o toho vrhnout, teď mi jaká sakra řekni, proč tam těch lidí je tolik, je vlastně teďko ještě vlastně hlasujeme teda zase, jestli teda chcem pokračovat nebo ne. My jo. Samozřejmě my chceme pokračovat, protože chcem tohoto úplně kompletně celý vyhrát, takže pojďme rád, že ano, jdeme pokračovat. A ano, 2-1, kámo, jak může tam být sakra 2-1, když jsou dva lidi? To, takhle jako máte jako tři hlasy, jo, nebo WTF? No dobré, máme teda dva lidi a počkej, tap to jump, jo, tak pojďme teda skákat na jedné noze, ano, dostaneme se teda kolem dokola, takhle až na konec. A teďko musíme teda nějak bojovat, nebo počkej, hele, tady, bum, bum, kámo, nazdar, nazdar, bum, dělej, zmlaď ho, dělej, musíš mu dát, dělej, hej, ještě, bum, nazdar! Dostal jsem se do prostředka a dal jsem to, já jsem teda, aby se přiznal, moc jsem ty pravidla hry moc jako nikdy nepochopil, ale jo, hele, ču na to, vyhráli jsme, kámo, vyhráli jsme kompletně celý Squid Game, takže paráda a teď to můžeme hrát úplně celý od začátku. 7, 8, 9, 10, 11, 12, mi chci říct, že fakt teďko to může od začátku nic víc. Jako vypadá to na to, takže ale to už jako fakt dneska hrát nebudem. Pro mě je důležitý, že jsem dneska vyhrál. Napište mi když takhle do komentářů, jestli jste tu hru taky hráli, jestli jste prostě třeba taky vyhráli, protože hej, jako úplně na pohodu. Prostě nejvíc jsem si to tady zandal. Takže asi tak lidi, uvidíme se příště u dalšího pokračování z nějaký takovýhle podobný hry a za ním se mějte. Čus.